Takže čau, já se jmenuji Tomáš 50 a tohle je druhý díl ze série Euro Truck Simulator. Tak rovnou tady začne nějakou nabídku. Tady třeba tohle. No, 9000. Pfizer, byl nějaký plyn, jak to vidím, hydrogen. Je hlava znajmo, tak to je kousek. No, 90 km, skoro. Nebo skoro. No, skoro. 89. Tohle zavřu. Tak. Podívat se teda. Tady nemáme ještě přepravky. Teda přepravky licence. A mimo video jsem ještě nic nedělal. Takže se uvidí. Tu kapku s tlumem. Máme start. Play Fatih. 97. ročník. Tak. Co tu máme? Tak. Startujeme. Pohled z kabiny, ono bude asi to. Víc teplach to stáhnu. Tady ne. Co tady? Jo. Tady. Už to vidím. Tak. To si musíme vzít venkovní kameru. Ono, kdyby ty zrcátka fungovaly, tak bych tohle ani nemusel dělat. Já bych tam zvládnu nacovat podle těch zrcátek, ale hold. Když to nejde, tak to nejde, no. Tak, dobrý. Se to zapojuje zase, tak je to dobrý, no. Aha, ty zase řekne, to víš, jo. No, abych se nezabil náhodou. Schválně, abych to nemusel poslouchat. No, tohle auto moc nefrčí, no, taková 70. Jako na to rozjetí, to auto jako akceleruje docela rychle. A já jsem zkoušel mimo video velkou vzdálenost, já jsem to chtěl původně točit, ale bylo to naprto, pak se mi tam ještě pojebal motor, takže jsem 90 km před cílem musel zastavit a ukončit to. 915 km a to bylo pořád celou dobu 70 km za hodinu. Celou dobu v jednom kuse, takže to není moc dobrý. Jasně 250 pokuta, já jsem na zelenou, tak nevím, to blbá hra, ale zase dobrá. Jako rozjíždí se to hezky, no. Kam jdem rovně. No, radši se rozjedu hned, než by mi to rozdalo 250 pokutu. Nesmyslně. A jdeme tomu. No jo, tak když je hold smůla, tak je hold smůla, no. A, tak se... Jo, dobrý. No takhle to auto je docela frčí, kolik tady je nějakých 60. A tady to bude zase hrozně pomalý. Takže tak, no. Člověk neví, no. Po té dálnici to mohlo frčet nejméně 100 a stejně to tou 100 ani nejede.
stejně odbočujeme tady, takže aspoň nepojedeme po dálnici dlouho. A značka A-Port. Tak, to je na dálnici. Jo. Dobrý. Ať to povalíme to. Ono jako já předjedu, ale pomalu na dálku. 75 celou dobu. Je hrůza. A teď do kopců to jede jenom 50, někdy jenom 40. Hrůzoucí. Ale je to hezká hra, až na ty nesmyslný pokuty, co dostávám. Je to dobrý. Tady mi tady vybočuje do mýho. Já tady zahybám, ale kam nezahybám, jedu pořád rovně. Ten tam vyjel, toho jsem ani neviděl. V tom zrcátko, no protože to zrcátko moc neodráží, moc vůbec. Tam člověk nevidí, no, tam vyjel. Jsem tady naprat. Naštěstí jsem to nenapral do něj. Aha, na konci združení už. Žádná cedule, žádná značka. Si má člověk myslet a rozvolil jsem to na 83. Teď to prčí kapku. Když myslíte, to jsou 4 kilometry. Hej, mám 50, já ti dám 50. Ajaj, červená. Takhle si počkám, aby mi to nedalo pokutu. Kdo si počká, ten se pokuty nedočká. Už asi jo. Jo, dobrý. Odhadnul jsem to. Tady už zahýbám. Tak. Dobrý. Ještě něco bychom mohli vzít. Když se tady tak podívám, jestli najde ten kamion. Show. Customize. Nejde. Světla. Až to není hezký. Má. No. No je reklama. To je reklama. Dobrý. Už máš jenom jedny. Jo, nič. Hele, tady koukám. Collect price 15 stovek. Jaj, 1890 km, to jsem jednou udělal mého video a chcíplo mi to 90 km před cílem. To je žádná normální
Nabídkání Hradec Králové, Frýdek Místek. Aha. Co už můžu dělat? Tak? No a když jsem tady, teďka takhle, tak tady máme ty licence někde, jo? Jo, a to chce VIP 5 a VI upgradeovat. To nemůžu. A můžu tohle. Jo, aha, nemůžu. Mohl bych, ale... No, to je hezký auto. No, můžeme to tady vylepšit stejně ty peníze. Když nepotřebuju. Budeme starší firma, mám rád starý počítače. Tak. Tady byl tohle, ale to chce tady. Lobby. No, to chce reprezentativně, aby to bylo. No, sobě nemůžu už. Už je upgradovaný dost. A budu mít pěkný počítač aspoň. Srado kompany. A můžu se podívat ještě do garáží. Tam byly. A to bylo... Já to se na to ani podívat nemůžu. Já mám ho 4. Dá dělat. Dáme. Jups. Tady je nastavení. Music. A je to. Konečně. Autogear on, co když dám off? Ježmarja, to je zrovna. Žádná normální nabídka, to není normální tohle. Zkusím si, jaký to je s manuálem v tom kamioně. To 69 kilometrů, no tak protože nic jiného není, tak toho. No, 3, 4, 2, 0, 1. Berem. Play. Random. Doufám, že ten kamion úplně nezničí. A jako normálně to jde, tak by to nemohlo jít. Už to šumí nějak, záhadně, jako kdyby tam foukalo. Tak, co tu máme? Takže... Aha. Snad to se neutrál.
Tak. Můžeme couvat. Takhle. Už to za náma pojede i to auto. Co je tohle pro boha? Počkej, to jsou kola toho návěsu? Já teď musím řadit. Ježišmarja. To jsem úplně nepochopil. Já myslím, že to bude nejjednodušší. Vůbec netuším, koho mám jet, ale jdeme tomu. No, ach, na to si stáhnu okýnko. Adam. Trojku, seš normální, Tome. Trojka se dává. Hdyžko to škytá. Hm? Třeba víc pofrčí. Další sembáci. To je asi někde v Německu. Ještě řazení, rození. Ježišmarja. To tak blbě ovládá. Za 8. No počkej, ten přijde docela plave. Ale dejme tomu. Řítím se do zatáčky s 70. To je 8. Teda 7 to má. Jestli to má 7. Ten kamion letí rychlejš. 80 mě nikdy nejel. Je nějaký divný tohle. Nebo já se najdu z kopečka. Mají 8. To frčí jak nic. A teď může do kopečku. A jo, tak. Tady bych normálně ještě pořád měl 5. A tohle to mi škrtá. Šmarja, tak to manuální má tolik benefitů. Třeba nějak zpomalit. Stačí přestat přidávat plyn. Je to řešený.
Hej. Krista. Jaký debil tam takhle najel. Aha, no. A že to tak hezky frčilo, to už jsem si říkal. Že by se nemusel třeba ani nic pojebat. A už se to stejně pojebal. Kde jsem se zase sakra?